I letos se 25. března sešli zástupci radnice a další občané u pomníku na náměstí před radnicí, aby uctili památku obětí padlých při náletu spojeneckých vojsk, který se uskutečnil 25. března roku 1945 na samém sklonku války. Tento smutný den je znám jako Květná neděle. Byla to válka, v té době pořád umírali vojáci a nikdo nemohl přesně vědět, jaké jsou logistické zásoby hitlerovského Německa. Tady v Čakovicích, na tehdejším letišti a v jeho okolí, v továrně Avia, bylo umístěno spousta letadel a nikdo nemohl vědět, co ta letadla způsobí právě těm spojeneckým armádám, ať těm, které přicházely z východu, nebo případně těm západním. Takže byla to tragédie, kterou přinesla válka. Rozhodně za ní nemohli spojenci svým spojeneckým náletem, ale mohli za ní ti, co tu válku způsobili, a to bylo samozřejmě Německo a jeho spojenci.